zápas s českými Budějovicemi bude hodnotit Jirka Mikulenka. Jirko, jak ty jsi viděl tu domácí premiéru za Kladno? Domácí premiéra byla dobrá, ten výkon asi momentálně s nejsilnějším soupeřem, který je v extralize možný. Byl to dobrý výkon, každopádně na konci se asi ukázala větší zkušenost a jistota v jejich hře a proto jsme o ty tři body prohráli v tiebreaku, ale celkově ten zápas měl náboj, měl kvalitu, takže rozhodně hodnotím kladně. Škoda, že jsme tenhle výkon nepředvedli ve čtvrtek ve Zlíně. Vy jste vedli 2-1, měli jste nakročeno k vítězství. Co chybělo k tomu, abyste ten zápas dotáhli do vítězného konce? No, já myslím, že jsme se trošku, dal by se říct, lekli. Přestali jsme podávat a víceméně i na čaplých balonech jsme si vlastně nenahráli do výšky, aby jsme mohli útočit, takže tam asi byl největší problém. Nedohráli jsme spoustu bodovek, což ve výsledku udělalo ten rozdíl. Ty jsi vlastně s týmem ještě krátce, prakticky týden. Byla ta doba dostačující na to, aby se zžil s týmem? Tak lidsky to bylo dostačující, protože tým je super, ale herně to chce ještě, a vzhledem k tomu, že hraju na postu smečaře, na kterým jsem v životě nehrál, tak to chce ještě hodně tréninku, ať už na útoku, tak třeba na servisu s novým balónem nebo na přihrávce. A ty jsi vlastně ještě minulý týden reprezentoval Českou republiku na domácím mistrovství Evropy do 20 let, které se vám jako zrovna dvakrát nevydařilo. Bylo pro tebe dobře, že vlastně si hned z toho nepovedl šampionátu mohl naskočit do toho extraligového kolotoče? Určitě to pro mě bylo dobře, já jsem se nakladno těšil, o to víc vlastně potom, dalo by se říct, katastrofálním šampionátu, takže určitě. Jo, díky. Díky.